5. srpna 1934, někde mezi Londýnem a Edinburghem. Byla jsem nadšená, že s otcem odjíždíme z Londýna. Kontaktoval starého přítele soudce Camerona z nejvyššího soudu v Edinburghu, který byl nadšený, že se k jeho týmu na 4 měsíce připojí dcera slavného Johna Harpera, profesora kriminologie z Oxfordské univerzity. Bylo 11:10 a bylo dusno. Vlak rychle uháněl a s otcem jsme seděli v jídelním voze. Ve chvíli, když jsme se chystali na desert, vlak vyjel do tunelu. Světla v jídelním voze zhasla a mě upoutala záře vycházející z kuchyně. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví. Žena byla zjevně překvapená a dojata. Tuto radostnou chvíli přerušil hrůzostrašný křik slečny Jonesové. Trvalo několik vteřin, než si mé oči opět navykly na světlo. Poté jsem si ale všimla, že se muž sedící u baru zhroutil, hlavu měl nehybně opřenou o pult a z hrudi mu proudila krev. Jeho otevřené oči a prázdný výraz nenechali žádný prostor k pochybnostem. Byl mrtvý. U nohou měl bílý ubrousek potřísněný krví. Vrah do něj nepochybně otřel vražednou zbraň. Rozhodla jsem se vzít věci do vlastních rukou. Nikdo se ho nedotýkejte a zavolejte vlak vedoucího. O chvíli později do vozu dorazil vlak vedoucí pan Hubbard. Nejprve všechny cestující požádal, aby se vrátili na svá sedadla. Jakmile opustili jídelní vůz, obrátil se na mě a otce. Vlak do Edinburghu přijede až za 3 hodiny. Bohužel nevím, co si s touto situací počít. Odpověděla jsem uklidňujícím tónem. Je na nejvíc důležité i hned zahájit vyšetřování. Mnoho případů se nikdy nevyřeší, protože si toho svědci později příliš nepamatují. Zde však před malou chvílí došlo k zločinu a tak jsou tyto události v paměti svědků natolik čerstvé, že si je s velkou pravděpodobností přesně vybavovat. Když se na mě otec podíval, oči mu zazářily hrdostí. Po chvilce dumání pan Hubbard souhlasil. Asi je to docela neobvyklé, ale rozhodl jsem se vám důvěřovat, slečno Harperová. Řeknu cestujícím, že je budete předvolávat, aby vám podali svědectví. Vysvětlím jim, že máte mé svolení, což by mělo vše usnadnit. Spoléhám na vás. Ať už se v mém vlaku vraždu odvážou spáchat kdokoliv, musíte ho najít. Ahoj všichni, jsme tady s dalším Let's Playem. Dneska jsem tady opět já, Jirka, tady s náma Kačka. Ahoj. A tady se na Tomáš. Čus. No a cože si to dneska vlastně zahrajeme? Tak dneska si zahrajeme detektivní hru Podezřelí, což je hra pro 1 až 6 hráčů. Najdete v ní 3 případy, každý z nich trvá 90 minut. No a abychom vám neskazili dojem z plné hry, tak jsme se rozhodli, že si zahrajeme promo případ, který je poměrně kratší a rozhodli jsme se, že ho vyřešíme co nejrychleji. Tady máme balíček toho případu. Je to vyšetřování McGuffinova aféra. Tak, pustíme se do toho. Takže, je tady nějaký Henry Abbott. Vypadá to, že se dotyční cestující shromáždili v malém salonku. Půjdu za nimi a pokusím se je uklidnit. Měla byste tak získat dostatek prostoru k vyšetřování. Tady je schéma vlaku. Nejprve jsem vyznačil kupé každého z podezřelých a poté každého z podezřelých v jídelním voze v době, kdy došlo k vraždě. Uvedl jsem také polohu oběti pana McGuffina. Hodně štěstí. Můžeme vidět, jsou tam i různé barvy na pánu toho vlaku, což koresponduje tady s balíčkem toho případu. Takže jsou tam vlastně 3 barvy. Červená značí nějaké postavy, se kterými můžeme mluvit, případně i podezřelí. Pak jsou tam žluté karty, to jsou stopy. A ty modré, to jsou lokace. Já jenom podotknu, zapomněli jsme zmínit, že Henry Abbott je průvodčí toho vlaku. A že nám samozřejmě nabízí i další možnosti, než jenom jít se podívat, kde kdo jel a co kde kdo dělal. A konkrétně ty možnosti, který nám nabízí, tak to je zeptat se ho na vlak a jeho trasu, což upřímně v téhle chvíli se mi zdá poměrně bezpředmětný. A pak je tady ještě druhá možnost zeptat se ho na vlakový personál a cestující. Tak já bych se asi určitě zeptala na cestující. Takže to se musíme podívat na kartu 23. Co listujem? 23. Tak. Tak a karta 23 nám říká, slečna Jonesová má na starosti kuchyni a bar. Toto místo dostala před 3 týdny. Je to přítelkyně pana Bonvilla. Věděl, že hledáme kuchaře a tak jí doporučil.
Pan Edmond je náš číšník. Na této lince s ním pracuji poslední 10 let. Je mimo podezření. Můžeme se ho zeptat na jeho názor, na majora Standmana, který říká, že je to naprostý šílenec. Bezdůvodně si stěžoval slečně Jonesové, že údajně dostal špinavý příbor. Pan Bonneville, stálý klient a přítel slečny Jonesové. Pan Boyd, okouzlující mladý muž, který s námi čas od času jezdí. Pak je tady pan McGuffin. Měl jsem vám o tom říct dříve. Před naším odjezdem k němu na nástupišti přišel muž a podal mu balíček a několik velkých obálek. Byl jsem poblíž a přišlo mi, že ten muž mluvil se silným ruským přízvukem. A karta říká, pokud získáte 3 symboly Matrioše, můžete si vzít kartu 31. Hustý. To bylo to nejdůležitější, co dostávalo to nádraží, kámo. Takže? Hej, ale vyšel prozkoumat mrtvolu, tam se stejně musíme dostat tak jako tak, ne? Já. Děkuju. Mrtvola. Prohlédnete si tělo oběti. Vražednou zbraň nedokážete s jistotou určit. Pravděpodobně se jedná o nůž nebo jiný ostrý předmět. Z hrudi oběti vystříkla krev, která mu zašpinila košili a barový pult. U nohou oběti najdete knoflík od košile. Na první pohled vás zaujme malá červená skvrna na šíji, původ tak malého zranění však nelze určit. Prohledáte mu kapsy a najdete jeho vizitku. McGuffin, starožitnosti, starožitné šperky, North Lane, Brighton. Takže nějaký klenotník to byl. Z hrudi oběti vystříkla krev, která mu zašpinila košile a barový pult. Pravděpodobně se jedná o nůž nebo jiný ostrý předmět. Cože to chtěl pan major, blabla? Špinavý příbor? Jo, chtěl nějaký ostrý předmět. Já myslím, že pan major nebude vrah, to bude nějaký obyčejný neurotik. A kde jinde hledat ostré předměty než v kuchyni? Samozřejmě, takže můžeme se mrknout ještě na 13 do kuchyně. Kuchyně. Praktická, kompaktní, čistá a výkonná. A můžeme prozkoumat pokyny k oběru. Můžeme prozkoumat příbory. Jako jestli ho někdo nezabíjí příborovým nožem, tak dáme prozkoumat. Nakolik jsme se to chtěli rozhodli řešit karet? 10. Tak jo, chceme se podívat na to, jestli nechybí příborový nůž. Podíváme se na kartu 29. Příborníku jsou úhledně uloženy nože. Jsou tady celkem 3 druhy a jsou rozstříděny od nejtupějších po nejostřejší. Když si jeden z ostrých nožů blíže prohlédnete, dojdete k závěru, že se určitě jedná o vražednou zbraň. Spočítáte nože v příborníku i ty špinavé, které čekají na umytí. Když k ním připočítáte i ty, které jsou stále na stolech, zjistíte, že žádný nechybí. Takže asi si můžeme vydedukovat, že kuchyňské náčiní nebude vražedná zbraň. To je cool. Mimochodem zajímavý řazení nožů. Taky řadím nože v kuchyni od nejtupějšího po nejostřejší. A nejšpinavější po ten nejčistší zpravidla. Což mě přiváždí k myšlence, že bychom se mohli podívat do některých skupé. Pana McGuffina. Kde můžeme rozkoumat vojenský kufr. Vzít si lupu, což je důležitý předmět pro každého detektiva. Ale nebo otevřít aktovku. Ale tady nějaká poznámka. Kupé, ve kterém cestoval major Standman a oběť pan McGuffin. Takže on necestoval sám. Já bych si vzal lupu. Já bych se taky přiklánil k variantě vzít si lupu. Já bych se na lupu vykašlal. To je naprosto nejdůležitý předmět. U biografie admirála Nelsona najdete lupu. Všimnete si díky ní detailů, které by pouhému oku zůstaly skryty. Můžeme si vzít kartu 7 a umístit ji přes pán vlaků. O, to nám upravuje plánek, jo? Je to potří sem. Ano, přesně takhle na ty dveře. Moment, takže předtím. O, tohle nám přibylo. 22. 22. Karta číslo 22 je koberec. Všimnete si tmavé skvrny na koberci jídelního vozu.
S pomocí lupy zjistíte, že jde o lesklou černou šmouhu. Pravděpodobně krém na boty. Skvrna je čerstvá. Přiložte tuto kartu k pravému okraji každé karty podezřelého. Pokud na sebe čáry navazují, znamená to, že barva krému na boty podezřelého odpovídá skvrně na koberci. Hej, tak bych vyslechnul bych šílence, co žádal čistý příbor. A to je major Stanben. Dobře. Který sil s panem Megafinem i v tom v kupečku. Ano. Major Stanben, britská armáda, k vašim službám, slečno Harperová. Jestli mám ponětí, kdo by mohl být vrah? Nikoli. Neviděl jsem to, protože jsem se díval opačným směrem. Jediné, co mohu říct, je, že to vypadá na profesionální práci. Diskrétní, efektivní, čistou a precizní. Čepel musela probodnout srdce oběti, takže neměl šanci se bránit. To vyžaduje velmi zdatnou znalost anatomie nepřítele a vynikající strategii boje v uzavřených prostorech. Nevěřím, že by to mohla být práce civilisty. Děkuji. A to nám říká jediný voják mimochodem v celém vlaku. Můžeme se zeptat na jeho názor na slečnu Jonesovou, pana Boyda. Ne, ona to rovnou řekne. Názor na slečnu Jonesovou, žena lehkých mravů. Názor na pana Boyda, slaboch. Názor na pana Bonevilla, byl by z něj skvělý voják. Dobře. O slečně Colsonové si myslí, tomu říkám žena. O panu Porterovi říká civilista toho nejobvyklejšího ražení. Paní Porterová je pro něj neuvěřitelně nudná civilistka. A o panu Edmondovi nám řekne dokonale plní příkazy. Dobře. Moment. A co jeho boty? Vidíte? Nesedí to. Takže to nebyly jeho boty ani jeho krém na boty. No, každopádně můžeme se vydat za jeho radou. Buďte za panem Bonevillem, z nějž by byl skvělý voják, anebo za panem Edmondem, který dokonal první příkazy. Jenom tak mimochodem, pan Edmond cestoval v kupé sám, nebo se pletu? Pan a slečna Harperovi. Pan Bonevill s panem a slečnou Harperovou. Pan Bonevill, jasně. A toho najde, a tadyhle pan Edmond, to je ten číšník. Co nám o něm říkal průvodčí? O panu Edmondovi se průvodčí bohužel nevyjadřoval. Tak. Když už jsme u toho, tak bychom mohli srovnat ještě průvodčího se šmouhou na koberci a taky to nepasuje. Co si tím dozvíme, že udělal šmouhu na koberci? Že byl v těsné blízkosti se zesnulým. Dobrý den, slečno Harperová. Jmenuji si Erkel Bonvi a organizuji boxerské zápasy v Londýně a Edinburghu. Tímto vlakem jezdím často. Tolik jsem se soustředil na svíčky, že jsem tu vraždu neviděl. Když teď nad tím přemýšlím, zdálo se mi, že se přede mnou u podlahy něco pohybuje. Ale všechna okna ve vlaku byla otevřená, takže jsem se mohl mýlit. Tak, podíváme se na jeho názory. Takže, slečna Jonesová, moje přítelkyně, je to fantastická dívka. Pan Megafin, druhořadý sukničkář. Major Stedman, musel jsem se držet, abych mu nezmaloval ksicht, když se vozil po slečně Jonesové. Slečna Kousnová, hezká žena, už jsem si ji všiml ve vlaku před několika týdny. Pan Boyd, docela milý mladý muž. Dnes kolem 10. hodiny ráno jsem si s ním a majorem dal čaj. Slečna Kousnová jezdí vlakem často. Tak my můžeme srovnat výpovědi některých dalších svědků. Boty. Jo. Můžeme se třeba podívat na to, co... Hele, pasujete. Pan Bonevill a jeho boty. No, tak to nám sedí. A každopádně bychom si to i tak mohli přeorganizovat tady trošku a dát si důkazy do jednoho dádečku. Jaké tři základní otázky tu řešíme? A kdo je vrah, které důkazy prokazují, že byla tato vražda promyšlená a proč byla oběť zavražděna? Pravdu je, že my vlastně ještě vůbec nevíme moc o motivu. Můžeme se zeptat průvodčího, kam ten vlak jel a odkud jel?
Tím zjistíme, nebo teoreticky můžeme zjistit, kdo byl ten člověk na tom nádraží. Vlak bych sice neoznačil za luxusní, přesto si drží velmi vysoký standard. Jezdí na trase Londýn-Edinburgh. Je vybaven jídelním a nákladním vozem. Po cestě několik tunelů. Ten, kterým jsme projížděli, když došlo k vraždě, je bez pochyby na celé trase nejdelší. Obvykle s námi cestují podnikatelé a několik turistů. Vím, že se zítra v Edinburghu konají největší veletrhy starožitností v zemi. Mnoho našich cestujících tam každý rok míří z Londýna. Máme motiv, máme důkaz toho, že to je promyšlený, protože se to stalo v tom nejdelším tunelu na trati. Co to bylo ještě za otázku? Kdo je vrah, který ve důkazy dokazují, že tato vražda byla promyšlená a proč byla oběť zavražděna? Vrah je on jenom kvůli té šlápotě, jako fakt? Jako hypoteticky je to možný, ale nemůže to být falešná stopa? Ještě může. Často tady vlastně nezaznělo tady jméno pana Boyda. O němž teda lidi tvrdí, že to je docela milý člověk. Major Stenman o něm tvrdil, že je to slaboch. Moment, a co ta dáma, kterou viděl jistý podezřelý několik týdnů předtím? Jo, já bych poslouchal naší intuici. Takže 25 je slečna Kolcnová a 12 to je kupé, kde cestovala. S panem Boydem, což by mohlo znamenat, že by to mohlo být její komplet. Hej, nevyštráhneme rovnou to kupé, tam můžeme najít nějaký důležitosti. Mm-hmm. Může, se už teda nedáme to do těch 10 karec, jak jsme si slíbili, ale... Já myslím, že budeme rádi, když to dáme do těch 20. Tak jo, kupé. Kupé pana Boyda a slečny Kolcnové. Otevřeným oknem dovnitř fouká vítr. Otevřít tašku? Nebo otevřít kufr se jménem pana Boyda? Tak odevřem kufřík pana Boyda a jenom tak mu prošátráme zavazadla. Do kufru, ale není to moc očividný, nebylo by to spíš v té tašce? Nebo mu to někdo mohl strčit do kufru. Sice ještě nevíme co, ale někdo mu to mohl strčit do kufru. Otevřete kufr Jamese Boyda a objevíte několik módních doplňků. Vaši pozornost však upoutá zejména jeden předmět. Šicí souprava s pozlacenými doplňky. Dominantou této sbírky jsou ostré nůžky. Za daných okolností si nemůžete dovolit zachovat dekorum. Prohledáte tedy malou cestovní tašku slečny Kolcnové, obsahuje soupravu líčení, několik velmi elegantních sponek do vlasů, turistický průvodce a oblečení. To je všechno? Žádná zakrvácená kudla, žádný revolver? Žádný starožitnosti? Ne. Turistický průvodce. A tam vlakem napříč Spojeným královstvím. Mně se ten turistický průvodce zdá jako docela podezřelý předmět. Jo. Píše se v něm, jak dlouho jedeš kterým tunelem? A nevím, já to nečet. Takže? Půjdeme vyslechnout? Asi bychom si s ní měli jít pokecat. Jo, pokecal bych se s tím Kolcnovou. Je to 25, prosím, Jirko. Chystám se do Edinburgu, navštívit sestřenici, kterou jsem neviděla už věky. V době vraždy mě uchvátily svíčky, nespustila jsem z nich oči. Se vším tím hlukem a tlumeným světlem to mohl udělat kdokoliv. Když jsem se otočila, abych viděla na dort, byla jsem zády ke svému stolu a měla jsem pocit, že se nalevo ode mě něco pohnulo. To tvrdí slečna Kolcnová. A jaký je její názor na ostatní cestující? Ostatní Jonesové tvrdí, že je to krásná mladá žena. Pan McGuffin. Více než cokoliv jiného ho zajímaly ženy. Dokonce mi dělal návrhy, ale rychle jsem to zarazila. Major Stendman. Je stělesnění vojáka připraveného poslouchat rozkazy. Pan Boyd. Mladý muž, kterého zajímá úplně všechno. Cestujeme ve stejném kupé. Jede do Edinburgu na ples. Pan Bonneville. Ošklivě se podíval na pana McGuffina, když pan McGuffin mluvil se slečnou Jonesovou. To je všechno, co nám paní Kolcnová sdělila. Boty. Nemusí pasovat jenom na jednu osobu. A sedí i k paní Kolcnové. A víme tedy správně, že pan Bonneville je přítel slečny Kolcnové? Nebo se pletu? Může to být její komplic? Jonesová je jeho přítelkyně, ne Kolcnová. Dobře. Kuchařka je jeho přítelkyně. A zahradník je vrah.
No dobře, každopádně šmuha sedí k oběma. No a co byl teda ten motiv? Motiv byly ty, teď jsem malom řekl artefakty, motiv byly ty starožitnosti, který dostával na tu nádraží. Šperky? A našli jsme je? Nebo to má být to šití s těma nůžkama? To asi nebylo tak důležité. Pozlacené nůžky, já nevím. Třeba to nebyly skutečné starožitnosti, třeba je to nějaká lacilá bižuterie jenom. No jak to říkal ten průvodčí? Viděl, jak mu nějaký ruský pán ano. Dával balíček a několik velkých obálek. No, a kde jsou? No, to je dobrá otázka. V jeho kupé jsme nic nenašli, že jo? My jsme v kupé neprohledali tu aktovku. My jsme mu neprohlídli tašku. V kupé číslo 4 jsme neprohledali tu aktovku. Já jsem řekl hnedka z kraje, bude vzít tašku. Ale někdo musel brát lupu. Mně to přišlo důležitý. Dobře, tak vezmem 20, prohledávám tašku ještě. Na aktovce je jméno pana McGuffina. Několik oděvů, toaletní potřeby, vše, co lze očekávat v cestovním zavazadle. Naleznete také vlakovou jízdenku pana McGuffina. Kromě toho najdete malý anglicko-ruský slovník. Jednosměrná jízdenka Londýn-Edinburgh, cestující McGuffin, dodatečné zavazadlo 75 kg, nákladní vůz. On si sebou veze ještě 75 kg nějakých věcí. Mimochodem matrioška, pokud získáte 3 symboly matriošek, můžete si vzít kartu 31, to povede k tomu Rusovi. No už máme dva. Máme dva. No a nebude to třetí v tom nákladním voze, jak se tam dostaneme? To nevím, povedete tady 21. K nákladnímu vozu. Ne, to je řešení. Ale tady tam... To taky ne, to je taky řešení. Ale karta 21, ne? Výborná redukce. No tak jo. Dveře vedoucí k nákladnímu vozu jsou pootevřené. Při bližším ohledání zjistíte, že byly otevřeny násilím. Zámek ale mohl vypáčit každý trochu zručnější zlodějček. Zvědavě vstoupíte do nákladního vozu. Tak můžeme prozkoumat okno. A nebo prozkoumat trezor. Ves si sebou 75 kilo nějakého zboží. Takže to všechno nadpal. Naspal to do toho sejfu všechno? Tak kolik váží takový sejf? Jako mně to přijde jako strašně titěrnej. No dobře, tak bych prozkoumal trezor. Můžeme se podívat na obojí, že jo? Ale jestli byl zámek vypáčený, tak proč by tam někdo lez v okna? Prozkoumat trezor. Tak to spíš jestli asi bylo otevřený, ne? Zase třeba to někde to zboží vyhodili cestou. Ty šperky a tak. Dobře. Vím ještě o jednom. Někteří cestující mohli mít tu znalost té trasy takovou, že to mohli na smluveném místě vyhodit třeba. To je hodně dobrá poznámka. Dobře. Chci vidět obojí. Trezor je otevřený a prázdný. V zámku trezoru je klíč na roztrženém řetízku. Kde by ten člověk vzal klíč od trezoru? No. Pan McGuffin měl zranění na krku a na krku měl asi ten klíč. Takže zatímco byl ubodán, tak mu byl ukradený ten klíč, aby se lidi dostali do trezoru. Bych se držel i ty své hypotézy, že teda okno je otevřené a že to tam vyhodili, protože podle mě ty šperky vlaku nejsou. Dobře. A... Ještě jednou se mrknu na otázky. Kdo je vrah? Které dva důkazy dokazují, že tato vražda byla promyšlená? A proč byla oběť zavražděna? Byla zavražděna kvůli tomu, co vezla sebou, kvůli těm starožitnostem, který nejspíš někdo vyhodil ven oknem. Které dva důkazy dokazují, že byla vražda promyšlená? Jízda tím tunelem? Ten vrah měl znalost té trasy ano. Z Londýna do Edinburghu. Jasně. Což víme, že mohla být slečna Colesnová, protože měla toho průvodce po Spojeném království. Takže čistě hypoteticky. Jako z těch, co jsme vyslechli, jak to mohl být i Bonavel, který cestuje často a pasuje na něj ta šmouha. Když to pasuje i s tou sočnou Colesnovou.
No dobrý, no, tak zbývá jenom otázka, kdo je vrah. Tamhle ten frér říká, že ho zapích někdo, kdo věděl, co dělá. A když ještě o to, že slečna Klousnová, tak se nepletu, tak s kým to cestoval? S Boydem? Ano. No a Boyd měl kufru to, že jo, ty nůžky a nějaký to šití. Nevím, no, nůžkama to šlo přestřihnout třeba, že jo, nebo možná i strhnout. Proč by u sebe někdo vozil tady to, respektive proč by u sebe chlap vozil šití, že jo? Tak já jsme s ní nemluvili, tak třeba to je krejčí, že jo, nebo něco. Takže ta šmouha vznikla tím, jak se tam někdo plazil po zemi, mezi těma lidma, po čtyřech, jako. Je to krém na boty, kremovala by si žena boty? Ne. To okno, podívejte se na to okno, pro boha. Zbývá poslední karta, máme se podívat na okno. Co říká tvoje intuice? Moje okno říká, podívejte se na to okno, pro boha. No dobrý, tak jo. A jde o to, že teď, jak se podíváme na poslední kartu, tak už bychom se měli domluvit na nějaký hypotéze a prověřit si teda správnou odpověď, případně hrát tak dlouho, dokud tam nedojde ten balíček karet. Okénkem vidíte narychle ubíhající britskou krajinu. Vzhledem k tomu, že v nákladním voze nejsou žádní cestující, nevíte, kdo mohl toto okno nechat otevřené. Což mi teda taky nic moc nenapovědělo. Trošku se lhala intuice. No nic, každopádně teď teda máme nějaký teorie, tak jestli se na nějaký shodneme, tak bychom se mohli podívat, jestli kůry mozkové zapracovaly správně. Můžeme mít každý svoji hypotézu. Ale protože to je kooperativní hra, tak sem pak musíme stejně na jedný shodnout. Tak já se k tomu vrátím. Osobně si myslím, že pana McGuffina zabil Hercule Bonneville, protože o něm tvrdili zrovna tady, že by z něj byl skvělý voják. A myslím si, že to tedy určitě nějakým způsobem musel mít se zbraněmi a zároveň je fyzicky zdatný. A provést takovou vraždu to není jen tak. Je tady zoufale málo lidí, který se nám podařilo vyslechnout. Kdyby nám tak jen naše intuice naradila, aby jsme se podívali na okno. Slečna Kolsnová říká, že pan Bonneville se ošklivě podíval na zavražděného. Dobrý, Jirko, řekni svoji hypotézu, pak já řeknu, jestli souhlasím nebo nesouhlasím. Nechám se rozhodující slovo. No jestli to byl Bonneville, tak že by to bylo jenom ze žádlivosti, tak tam chybí ten motiv, že má ještě vykradený ten safe. Já myslím, že to byla ta ženská. A myslíš, že se to snažila hodit právě na Hercule Bonneville? Ale se nás snaží jako své ze stopy a hodit to na někoho jiného. Když se na něj tak ošklivě podíval, údajně. Měla to šití, hodila ho tomu druhému chlápkovi do kufru. Jo, byla to ona. Nevím proč, ale byla to určitě ona. Takže tvoje intuice tvrdí, že to byla Emma Kolsnová. Ne, moje čirá impulzivita mi radí, že to byla Emma Kolsnová a na křeslo s ní. To tam asi ještě neměli ve 30. letech. Nebo křeslo jo, ale elektrický asi. Maximálně na ně mohli dělat. Důkazy jsou ten tunel a turistický průvodce. Říkám to správně. Důvod byly ty starožitnosti. Třetíma prochu se nám nepodařilo najít, nebo podařilo, nepodařilo? Nepodařilo. A pachatelem je slečna Kolsnová. Tam se podívat? No. Tam to najít, dobře. Zrovna v Edinburghu má sestřenici. Zde naleznete řešení McGuffinovy aféry. Tak to pak jo. Cože? No, takže takhle nějak vypadá vyšetřování případů. Jednoho z případů podezřelých. No, tady viděli jste, že to nepotřebujete žádnou mapku. Má to takovou krásnou dobovou tématiku těch 30. let. Nějaký zajímavý mechanismy, jako třeba tady bylo to s tou šmouhou a srovnávání to s podezřelýma. No, já se nemůžu dočkat na ostatní případy teda. Kámo, já jsem zoufale špatný detektiv. No, není. Já bych potřeboval... Tomáš se asi netěší na další případ. A já se na ně těším, ale potřeboval bych, aby ten limit byl asi tak třikrát vyšší. No, není to jednoduchá práce, ale je senzační, že musíte nebo můžete spolupracovat dohromady.
že se o celém případu můžete bavit a dávat hlavy dohromady. Mně se na tom líbí, že můžeš mít svůj vlastní tip na konci. Že si můžeš prostě vymyslet, kdo je podle tebe hlavní, nebo hlavní pachatel, kdo je podle tebe ten větší podezřelý, pak si udělat tip tam, kde máš ten mezník v těch kartách. A prostě tak jakože minimálně si to tipnout třeba někde na začátku případu, když tam vidíš něco hodně podezřelého. Mně se to líbí. Mně se to líbí i jako, že to nemusíš hrát vyloženě kooperativně. Tak jo, takže tohle bylo Let's Play podezřelých. Takže tady jsou Maja, Jirka, Kačka. Ahoj. Tomáš. Čus. A druhý intuitivní Tomáš. Mějte se, čau. Ahoj. Čau.